Hezký dobrý den u interview televize Plzeň TV. Mě velkou ctí, že dneska můžu přivítat nového plzeňského primátora, pana Martina Baxu. Dobrý den. Dobrý den, srdečně zdravím. Chtěl bych pogratulovat k tomu postu, protože my jsme se viděli vlastně ještě před volbami, když jsme nevěděli, jak to dopadne, a nakonec teda to dopadlo takhle. Máte dobrý pocit? Mám dobrý pocit, děkuji samozřejmě za podporu všem, kteří mě volili, ale samozřejmě jako primátor chci pracovat pro všechny občany města Plzně. Těším se na to a mám z toho radost. Nakonec to dopadlo tak, že vlastně ti nejžhavější kandidáti na primátora plus primátor bývalý zůstali nebo tam tak nějak zůstali v té radě. Bude to fungovat? Já jsem přesvědčen, že ano. Ta vyjednávání byla dlouhá, poměrně náročná, ale netýkala se jenom personálních věcí. Pro nás bylo podstatné, abychom se shodli na tom, co chceme v Plzni řešit. A v těch čtyřech stranách, které dnes tvoří radniční koalici, jsme se shodli. Chceme, aby se to promítlo do programového prohlášení rady. A pokud máme shodu na těch základních věcech, tak věřím tomu, že koalice bude fungovat dobře. Programové prohlášení, to je takový ten nejdůležitější dokument, co vlastně chcete pro Plzeň udělat, to ještě nemáte. My jsme to vlastně rozdělili na dvě části, když probíhala ta vyjednávání a když jsme si řekli, že budeme takto koaličně spolupracovat, tak jsme si řekli ty základní oblasti a základní bloky, ve kterých se shodujeme. A pak jsme si pověděli, že během zhruba 3 měsíců se rychle seznámíme s tím, jak vypadá aktuální stav v jednotlivých oblastech města Plzně, a na základě toho sestavíme úplně konkrétní programové prohlášení. Mělo by být hotové do konce února a pro mě je důležitá jedna věc. Aby to programové prohlášení nebylo x bezobsažných papírů, ale aby to byly prostě jednoduché, jasné a především ověřitelné, splnitelné body. A tak to chceme to programové prohlášení postavit. Vy jste říkal, že jste se shodli na těch nejzásadnějších věcech. Co to je? Které věci to jsou? Jednoznačně je to ta dvojice doprava a bezpečnost. Už během několika málo dnů ve funkci jsem obdržel řadu podnětů od občanů, kteří si stěžují na situaci kolem ubytoven, veřejného pořádku a tak dále. Navazuje se na to, co Občanská demokratická strana třeba říkala v předvolební kampani. A co se týká problémů v dopravě, tak to bohužel vidíme každý den. Chci říct ale jednu věc. Nejsou to problémy, které se dají vyřešit v řádu dnů, týdnů, měsíců. Jsou to problémy, které jsou dlouhodobé, ale my chceme říct, víme, co dělat a jak za ty 4 roky jejich řešení posunout dopředu. A vedle toho, to jsou samozřejmě další témata, je to téma veřejného prostoru, chceme rozvíjet školství, chceme se velmi zabývat také tím, jak se v Plzni žije různým věkovým generacím, chceme samozřejmě také nadále pracovat ve prospěch seniorů, našich starších spoluobčanů, kteří se ocitli už po produktivním věku, takže těch témat je celá řada. V tom téma dopravy a bezpečnosti, tam se asi shodnete napříč stranami, protože, jak jsem to tak pozoroval už před volbami, tam to bylo jasné, velké téma. Uhum. A to řešení vypadalo velmi podobně. Jsou tam řešení, kterých se dočkáme v nějakém horizontu, třeba během vašeho funkčního období? Co se týká bezpečnosti, naší jednoznačnou shodou je to, že musí být více strážníků v ulicích, že musí mít občané oprávněný pocit, že téma bezpečnosti je pro radnici důležité a že v téhle věci chceme udělat jasné kroky. Já se chci ve velmi krátké době se jít s vedením státní policie ve městě i v plzeňském kraji a zeptat se jich, zda je možné posílit přítomnost státní policie v ulicích. Nemůže městská policie nést tu tíži péče o veřejnou bezpečnost jako celou na sobě. Chceme, aby se zvětšila kontrola kolem ubytoven a samozřejmě musíme se připravit také na to, že jednou ekonomická prosperita skončí a že ti agenturní zaměstnanci mohou už bez práce zůstávat v našem městě. A tomu my chceme zabránit. A co se týká dopravy, budeme tlačit na to, aby se zlepšily objezdné trasy Plzně, aby se dostavil západní okruh, což je krajská stavba, ale samozřejmě pro nás důležitá. A chceme se speciálně zaměřit na téma parkování, protože to si myslím, že to je takový ten každodenní problém, který trápí spoustu Plzeňanů. A ODS nějaká řešení přinesla, dáme je na stůl při jednání o programovém prohlášení a věřím, že nějakou shodu najdeme. Abychom se dostali k úplně konkrétním věcem, vy teď jako primátor, jako nejvyšší muž Plzně, budete mít důležité slovo. Mluvilo se o MHD zdarma, to říkali teda konkurenti političtí, tím směrem nepůjdeme. Téma MHD zdarma je téma mrtvé. My jsme jako 4 koaliční strany jasně řekli, že toto nechceme. Byl to populistický požadavek jednoho hnutí, které se do zastupitelstva města nedostalo. Takže téma MHD zdarma není na stole. A pořád platí ty důvody, proč my říkáme. My máme kvalitní veřejnou dopravu, máme moderní dopravní prostředky a MHD zdarma by v každém případě zbrzdila a snížila kvalitu veřejné dopravy. Takže to určitě řešit nebudeme. Další téma bylo parkuj, kde bydlíš. To zůstává na stole.
To my určitě do těch vyjednávání o programovém prohlášení budeme chtít vnést a je to celkem jakoby logický požadavek. Město má nějaký historický střed, který vznikal v době, kdy automobilová doprava nebyla. Má sídliště, která se stavěla v době, kdy rozhodně ani rodiny, ne všechny rodiny měly osobní automobily. Dneska se ta situace dramaticky zvětšila. Jsou rodiny, které mají běžně dva automobily, ale my musíme na to nějak reagovat. Chceme budovat odstavná parkoviště, aby lidé, kteří přijíždějí do Plzně, mohli více cestovat veřejnou dopravou, chceme budovat parkovací domy, vneseme téma změny systému kontroly, to znamená zda zrušit botičkování, uvolnit více strážníků na bezpečnost a vlastně jakoby z efektivy tuhletu kontrolu rozšiřovat rezidenční zóny. To je několik témat, která vneseme do jednání o programovém prohlášení a věřím, že na tom schodu najdeme. Můj kamarád nedávno řekl, že všechny kolony a problémy s parkováním ve městě by se vyřešily, kdyby se zakázalo maminkám vozit děti na kroužky a do školy. Což nechci, aby se něco zakazovalo. Ale kdyby jsme třeba nějak zařídili ty kroužky v místě, kde ty děti bydlejí, nebo nějaký školní autobusy, nebylo by to řešení? Tak názor vašeho kamaráda je, bych tak řekl, zdvořile zajímavý, ale opravdu nemůžeme zakázat maminkám. Nechtěl bych to zakazovat, ale jít opačnou cestou. Ale víte co, protože tam je vidět, že ty maminky nebo rodiče, kteří vodí a nebo jezdí s dětmi na kroužky, tak chtějí, aby ty děti se jakoby dobře rozvíjely, získávaly nějaké nové dovednosti a to my chceme. My chceme generaci dětí a mladých lidí, které budou mít zájem o vzdělávání, budou chtít potom žít v našem městě, takže to je v pořádku. Samozřejmě, že třeba situace před některými školami je opravdu jako komplikovaná. Znovu platí, ty školy na to připravené nebyly. Co se týká zavedení těch školních autobusů, to je určitě jakoby téma k diskuzi, ale ono to, když to porovnáme s tím, jak je to ve Spojených státech, kde ty školní autobusy jakoby svážejí děti ze širokého okolí a jako soustředěné osídlení ve městě, tak to asi úplně nepůjde. Ale znovu říkám, musíme prostě hledat řešení, aby jsme lidi příliš neomezili, občany města Plzně příliš neomezili, ale aby ti, kteří někde bydlí, měli možnost zaparkovat. A to je vlastně pořád dokola, je to podle mě velmi důležité a podstatné téma a lidé v Plzni čekají, že se to změní. Další velké téma před volbami bylo sportování a taky některé strany nabízely akvapark. Jejich zástupce je v radě města Plzně, takže jak to bude? Budeme mít ten akvapark? Diskuze o akvaparku nebo o takovém využití volného času, které je spojené s vodou, nás určitě ještě čeká. Pro mě jako primátora pořád platí to, že akvapark nemůže být městskou investicí. Je to ohromně nákladná stavba s mimořádně nákladným provozem. ODS říkala vyčištění Borské přehrady, je to podle mě realistický plán. Ale to je věc, kde si fakt budeme muset sednout k jednomu stolu a říci, tak co v této záležitosti uděláme. Probíhá dlouhodobě rekonstrukce plaveckého bazénu na Slovanech. Myslím si, že ta kvalita se tam hodně zlepšila, město má další bazény, ale jak říkám, tahle diskuze nás ještě čeká. Ale myslím, že můžu jako s pravděpodobností blížící se 100% říct, že město nebude stavět ve své režii akvapárka platit jeho provoz. Dalším velkým předvolebním tématem v tomto studiu, když jsme si tady spolu povídali, byly takové docela optimistické vize. Vy jste doslova řekl, že to vidíte velmi nadějně a že vaším přáním je, aby lidé v Plzni byli spokojení, usměvaví a aby se starali o život kolem sebe. Pořád to platí, když už teď jste primátorem? No to samozřejmě platí. A není to jenom takové to obecné přání, které vypadá jako zcela samozřejmě, že si přejeme, aby se lidem v Plzni dobře žilo. Ona se zatím skrývá jedna důležitá věc. Svět se velmi rychle mění, ta globální konkurence je veliká a my chceme, aby Plzeň byla krásné, prosperující město, město, ve kterém se dobře žije, nejenom teď, za 5 let, za 10 let, ale i v horizontu 10 let. Ale proto musíme něco dělat. Musíme z Plzně udělat místo, odkud nebudou lidé odcházet trvale za prací pryč, kde bude univerzita, jejíž studenti nakonec budou chtít v Plzni zůstat, když tady úspěšně absolvují obor. Budeme chtít, aby se sem dokonce stěhovali třeba i lidé z Prahy nebo z jiných částí České republiky za prací, aby to město dlouhodobě žilo, aby mělo nějakou dlouhodobou perspektivu. A město v tom může jakoby udělat ne úplně všechno, ale přinejmenším bych si přál, aby město, a teďko myšleno samospráva, rada, zastupitelstvo, jasně ukazovali, že o tohle stojí. Že stojíme o to, aby generace, které přijdou po nás, vnímali město Plzeň jako příjemné, prosperující město s dlouhodobou perspektivou. Pojďme teď zkusit říct něco, co je váš osobní výhled na ten nejbližší jeden rok ve funkci primátora, aby jsme to za rok mohli spolu zkontrolovat, jestli se to povedlo. Co by tedy byl váš sen a co by byl váš cíl v tom prvním roce? My chceme rozhodně sestavit programové prohlášení, to jsou ty 3 měsíce, a říct lidem,
to vám tady ukazujeme, že chceme za ty 4 roky udělat. Co se týká té roční perspektivy, rozhodně bychom chtěli, aby se zlepšila bezpečnostní situace ve městě, a chtěli bychom také ukázat, co konkrétního chceme udělat v oblasti dopravy. Co se týká parkování, co se týká rozšiřování okružních zón kolem města a tak dále. Já vždycky jsem se ve všech veřejných funkcích, které jsem vykonával, řídil zásadou: neslibuj, co nemůžeš splnit. Protože si to lidé prostě pamatují, vy si to pamatujete. A proto chci říct, v únoru tady je programové prohlášení, tohle uděláme, tak to nás sledujte, tak to nás kontrolujte. A já si myslím, že tohle lidé oceňují. Nemá smysl slibovat vzdušné zámky, má smysl slibovat věci, které můžou zlepšit život v našem městě a které lidé si budou moci zkontrolovat. Chci vám popřát, ať se vám daří ve funkci primátora a ať je s vámi celé město spokojené. Moc děkuji za návštěvu. Děkuji za pozvání, všechny zdravím a budu se těšit na další rozhovor, kdy budeme kontrolovat. No a s vámi se těším na viděnou u dalších pořadů televize Plzeň TV.